nato. Io a sbaglio. Říkám, pane, nechále tak dobře. Ne, to je dobrý, je to mi dobrý. Ale on spíš nemluvil, bo já to dotačím, bo to už je obyčejný prchy. Je to dobrý? No. Jsem to někde pomalý. Takže je takový, tohle jsem ještě na jednu natačil, víš? Takže to natačím. Už tady jsem všichni, dívej se jeho na ty grechy, kolik máš. Ahora,
No, mi tío nunca. Ahora mismo se está metiendo por los días. Da poco por los baños. Si está grabado, está que no me juro. No sé qué tal si es desnatación. Takže vyhrál jsem nějaký. Tak jsem nevyhrál nic.